quite sure, Mr. Beauvais, that you have not seen him? Yes, yes, I'm sure. Go on, Mrs. Elwa, go home. We will take care of this, I promise. Oh, thank you, Mr. Beauvais, you're so kind. The next time I'm at Cézanne, I'll bring you back a nice bottle of red wine. That's a promise. Já, už se to mluví o červeném. Goodbye. Goodbye. A červený frňák. A little bottle of red. Come on, next. No, jdeme. Tady nic nejde? Asi ne, tak ho zkusíme. Can I help you? Vy jste policista R, jmenuji se Gus, jsem americký novinář, rád bych vám položil pár otázek ohledně případu. Jmenuji se Gus, jsem soukromé očko, soukromý detektiv, tomu říkat nebudem. Americká vláda mi dala za úkol vyřešit vraždu, která se stala v hotelu. To si myslím, hele, že nám nesežere, takže řekneme, že jsme novinář. You're a policeman. My name is Gus McPherson. I'm an American journalist. I would like to ask you a couple of questions about the Orfeh case. I do not deal with you journalist types. No tak to je výborný. Chápu, že styk z novináře pro vás asi moc příjemný není. Nicméně, já bych taky správně neměl mluvit s policií. Co kdybyste pro jednou udělali malou výjimku? No, vlastně novinářem jsem v New Yorku, v Paříži se ale živím jako soukromý detektiv, to víte. Psát francouzsky není nic jednoduchého, to ale neznamená, že si nevšímám věcí. Jsem novinář, ale pro žádné noviny nepíšu, právě totiž pracuji pro zámořskou pobočku americké tajné policie, jsem tajný agent. No ty vole, ještě tady s tajným agentem, straš. Já nevím, mám říct, že jsme detektiv? Zkusíme to první. Budeme si hrát na novináře. I understand. It's always intimidating to come up against a journalist. In any case, I'm not supposed to speak to the police either. Shall we make a little exception? Does your rag have a name? No, jedná se o jedné noviny v New Yorku. The News. Jmenuji se The News. York News. OK. Jsem novinář, a jo, to je to samé, a to je taky to samé. Dobře, tak The New York News, to jsem zvědavá, jestli nám to sežere. You know, it's a newspaper in New York, the New York News. I have a brother-in-law who works at the News. Do you know him? Jules Quincampoix. Ano, ale ano, samozřejmě, starý dobrý Jules. Váš bratranec je vážně prima chlap. Co když kecá? Vůbec netuším, koho máte na mysli. Určitě pracuje právě v News. Víte, v New Yorku jsou desítky různých deníků. Třeba pracuje v Post News nebo Early News. Kruci, už já sám se v nich přestám orientovat. Já bych to neříkal, že to je on. Co když on si to vymyslel, aby jsme to řekli, že jo, a on mu bude jasné, že kecáme. Řekneme tohle. I don't know who you're talking about. Are you sure he works at the News? There are dozens of daily newspapers in New York, you know. Maybe it's the Post News or the Early News. Heck, I can hardly tell them apart myself. Forget it. It is baking in here, isn't it? You would not happen to have anything to drink, would you? Něco k pití, jo. Ale to víš, že mám. Mám mu to jako předat, nebo? Počkej, nech toho. Vem to a daj mu to. Dáme mu to? Nejde to? Nejde to. Zkusíme promluvit. Full of promises and empty-handed, huh? Čirou náhodou bych tady pro vás něco měl. Lahvinku vynikajícího červeného vína. Tohle přece nemůžete odmítnout, strážníku, neříkejte, že nemáte žízeň. I do happen to have a little something for you. An amazing bottle of red wine. You cannot say no to that, officer. Don't you feel a little thirsty? Ježiš, musíš si u toho pískat. No, vem si to. O, děkuji, děkuji. OK, velice nenápadní, oba dva. Opravdu jo.
si to tam schoval. Tak ukaž, co to tu máme. Počkej, nemůžeme s ním ještě mluvit? Here is the pen pusher giving it another go. Ale to víš. Shledanou. Yeah, right. Goodbye. Koukneme teda, co nám to dál. Vynětek z pitevní zprávy, polovina. Muž, výška 180 cm, Kafkazan, věk mezi 25 až 28 lety, zvláštní znamení námořnické tetování. Žena, výška 172 cm, taky věk 23 až 25 let, zvláštní znamení nedávno obarvené vlasy. V obou případech byla smrt způsobena setnutím hlavy. Muž zemřel dříve než žena, zlomené krční kosti napovídají použití menší, ale extrémně ostré čepele. Hlavy byly uťaty jedním sekem, Ježišmarja. Jasně, a tady druhá polovina, nebo prostě ten zbytek. V dýchacím ústroji nalezeny stopy po omamné látce neznámého složení. Tak to udělali u founi, je to jasné. Dobře, takže máme pitevní zprávu. Tady něco můžeme udělat. Můžeme tam jít? Not so fast, buddy. If you are after the inspector, you have to see me first. Jo, takhle. Mhm. Dobře, tak půjdeme. Tak zatím víme tohle. A můžeme se jít podívat do kanceláře doktora Franka Kaufnera, což asi je ten doktor, ten, co pitval ty těla. Nevím teda, proč by nám něco měl říkat, ale můžeme to zkusit. Dr. Kaufner's office, please. It's over there, right at the end of the hall. Make sure you don't get lost. Pozor, se to nestratíte? To mi chceš něco naznačovat? Ježiš, to je tady něco příšerného. Já mám normálně strach, že mě tu zavřou do ústavu. To je hrozivé. No ještě tak 50 obrázků mi tam dejte, tady zabloudím, fakt. Už jdu. What can I do for you, sir? Prosím tě. I've come here to ask you a few questions about the White case. Jo. A ten mi nic neřekne, co? No. Tell me what you want to hear. Mhm. Okay. So you are investigating the incident at the Hotel Horfe. Ano. Ano, doktore, rád bych znal váš profesionální názor na ty vraždy. Co přesně pro policii děláte? No to je debilní otázka. Yes, doctor. Your professional opinion on the murders. Did Inspector LeBrun send you, Mr. McPherson? Ale jistě. Jsem soukromý detektiv. Ano, víceméně jsem tady na místo inspektora Zebry. Já nevím, jestli mu to říkat úplně. Zkusíme to. Yes, more or less. I'm here on behalf of Inspector LeBrun. You are investigating out of personal interest. What, Mr. McPherson, is your interest in this case? Jistý rodinný přítel měl obavy a já se snažím celou situaci objasnit. Promiňte, ale člověk, který mi za vyšetřování platí, si přeje zůstat v anonymitě. Řekněme tohle. A person who wishes to remain anonymous is paying me to investigate. We all have a reputation to protect. Věci mohou být na první pohled občas zavádějící, doktore. Proto bych rád o této situaci získal co nejvíce informací. Je možné. Appearances can sometimes be deceptive, Dr. Kaufner. Já teda nevím. That's why I would like to clarify. Ale být tím doktorem, tak ani neceknu. I am at your disposal, Mr. McPherson. How can I help you? Jsi vážně tak ochotný? Co byste mi mohl říct o případu? Policie v tomto ohledu příliš sdílná nebyla. What can you tell me about the scene of the crime? The police have released very few details. The man who committed this murder, and I stress the fact that he is a man, is probably quite overwhelmed at the present time. Mm-hmm. This crime was committed under the influence of a sudden impulse, without premeditation. His act is now haunting him. He is not himself.
To je zajímavé. Co to máš za přízvuk, sakra? Francouzský? Ke svým závěrům docházíte na základě důkazů nalezených na místě činu? A vy si myslíte, že motivem těch vražd byla loupež? Mně se líbí oboje, ale... Dáme tohle. Is this the evidence found at the scene of the murder that will enable you to draw your conclusions? Sequential repetition of habits. The cure for hysterical behavior is by elimination of the source of anguish. I am just a psychoanalyst, Mr. McPherson. It is the job of the police to draw conclusions, not mine. To je pravda. Co usuzujete ze vzorku fialového prášku nalezeného na podlaze v ložnici? Jak to víš, krucinál? Co usuzujete z mince nalezené v ústech oběti? Mince, Tak řekneme ten prášek, no. What do you make of the traces of purple powder found on the bedroom floor? Very little. Probably a drug used by the murderer to ease the pain of his act. All that is symbolic, Mr. McPherson. The murderer himself probably doesn't even know. Like all symbols, it is up to us to interpret them. Naznačujete, že vrah sám je také obětí, doktore? You are implying that the murderer is a victim too, Dr. Kaufner. We are all victims of the secrets of our souls. To je pravda. This criminal is no exception. We are all victims of our past. And do you have a suspect, Mr. McPherson? Jestli mám podezřelého, jsem na tom stejně jako policie, jen se víc spoléhám na svůj instinkt. Kdybych měl podezřelého, nestal bych tu... No tak to bych mu neříkala, řekneme tohle. I'm on the same trail as the police. Only I am sure of my hunch. It has been a most pleasant conversation, but unfortunately I cannot afford you more time, Mr. McPherson. I hope I have satisfied your curiosity. Ale jo, pomohl jsi mi prosím tě trošku aspoň, no. Knihovna. Dá se tu něco... Jo, tady asi leží pacient vždycky. A je knihovna, tak půjdem sem. Jo, půjdem ven. Kam sakra půjdem? No. Tak v hotelu asi moc nepořídíme. Ale zkusíme to. Co se to tady stalo? And me who found the studio tiny. To je debil. Ale tak asi jinak se to vyřešit nedá. Hoping that his break did not. No hlavně půjdeš po schodech, to bude zajímavé. Here we go again. Tak to se teda hodně povlečeš, prosím tě, to bude těžké jak svině. And make sure you do not drop it, young man. Don't worry about it, Mr. Petit. Ježiš. This is really heavy. Talk about starting a new job on the wrong foot. Ow. Ticho. Ow. Just one more step. Ooh. And there we go. Ježiš Maria. Good thing I didn't have the Atlantic to cross. OK, málo jsme rozbili skříň, ale to vůbec nevadí. Tak, budeme velice nenápadní. Tady je teda nefunkční výtah, tady je to schodiště. Tady nic není, takže půjdem sem. Já nevím, který to byl pokoj, krucinál. Co je tohle? Tímhle směrem já právě vůbec jako nevím. Of course the door is locked. The front desk clerk is hardly likely to open it for me. I must find a way to get in. Fajn, takže tohle je ono, nešlo by to nějak vyšperháčit. Šlo. Of course the door is locked. The
The front desk clerk is hardly likely to open it for me. Mm-hmm. Must find a way to get in. Takže máme u sebe něco, co by se dalo použít jako šperhák. Foťák, peněženka. Nemáš tam sponky nějaké, ale ne, tohle si strč. Dobře, ale budeme tam asi vytvářet ksicht, to bude zajímavé. To nám vůbec nepůjde, to je mi jasné už teď. Nevypadá, že bychom měli u sebe něco, čím by to šlo vyšperháčit. Tak to zkusíme něco pošéfovat. Je tady něco na tom vozíčku? Není. Na kytce taky ne. Tady jít ani nejde. Tady jsou snad dveře na půdu, nebo co? Tak zkusíme asi druhý směr chodby. Třeba něco najdem a vůbec. Musím se dívat na zemi, jestli náhodou něco není na zemi. Ale je to prostě hrozný nezvyk. To nezvyk jak svině. A tady nic není. Tak momentum. Ježiš. The detective. You wanna know? Come on in and you shall. Opravdu? A dáš mi šperhák? Welcome to my home, Inquisitor. A vítám. Odkud víte, že jsem detektiv, madám? Setkala jste se někdy s Whiteovými? Dokud byli ještě naživu, samozřejmě. Jestli jste je viděla až potom, to už je vaše věc. No, zeptáme se, jak víš, že jsme detektiv. Who told you I was a detective, madam? I am a seer. I simply see things others do not. Ano, to už jsme slyšeli. Jasnovidka, opravdu? Představte si já také. To věštíte podle svého psa a on dokáže předpovídat budoucnost, to jsem ještě neviděl. Pokud jste jasnovidka, mohla byste mi říct, co se stalo v 507? No, zeptáme se na to, no. You can tell me what went on in room 507. The papers and the police are talking about it. But nobody knows the truth. Except me. Tak mi to vyklop. Tak co jí teda řeknem? Co jste řekla policii? No, tak jo. What did you tell the police, madam? Everything I told the police came to pass. Have you read the report? What did they say about it? That I am mad, is that it? No, nejspíš nejsou moc daleko od pravdy, ale to tam teda neříkají, protože jsem to nečetla. Mohla byste mi říct, co konkrétního jste té noci viděla? Za tu dobu, co tady v hotelu bydlíte, znáte dobře pana Teomalita? Ten muž, co jste ho viděla v noc vraždy, byl skutečný, nebo to byla jen vaše další vize? Tak zkusíme se první zeptat teda, co viděla konkrétního, ať nám to řekne sama. In concrete terms, could you tell me what you really saw that night? A shadow has been cast upon them. I felt its presence. Tohle zlo, dokázala byste ho popsat, nebo je až tak abstraktní, že ho nelze nějak definovat? Ty vole, ať ten pes zavře hubu. Věříte, že to zlo bylo v pokoji Whiteových tak, jako jsme teď vy a já zde? Když to zlo tak dobře znáte, proč ho sem za námi ne... To je debilní. Já bych řekla tohle, protože jestli to někdo jako zabíjel nějak rituálně na dálku nebo něco, nevím. Do you believe that evil was in the White's room, just like you and I are in here? The Whites brought evil with them. Evil lurked inside them and devoured them from the inside out. Until they were one with it. To myslíš vážně? Tohle zlo, madam. Znalo se s Whiteovými, jsem si jistý, že by nám vaše vize mohly v tomto směru poradit. Zkusíme. This evil, madam. Did it know the Whites? No doubt your visions can guide us. Evil wormed its way into the Whites. Slowly, relentlessly destroying their being. Eh?
Nemohla byste prosím být trochu konkrétnější? Popište mi to své zlo, řekněte mi, jak vypadá. Please, be more specific in your ramblings. Describe this evil to me. Tell me what it is like. Be on your guard. Evil is temptation. It is man's primal sin. To jsi mi poradila, opravdu. Paní, nemůžu zločince zatknout jen tak na základě vašeho fantazírování o zlu. Prosím vás, nemůžete být trochu konkrétnější? Mrs. Loiseau, I cannot arrest a culprit based on your ravings about evil. Please be more specific. My words cannot be understood, Mr. McPherson. They can only be felt. Come back later. I need to rest. Ježiš, co to, má to něco zajímavého, to je takové pochmurné v tom pokoji. Trošku se to projdem, jestli to půjde. Takových obrazů. Tam má dokonce karty. Nejspíš tarotové, ta tapeta je pěkná. Tady nic jinak není. No. Tak zkusíme tady ten koutek. Prosím tě, nemáš nějakou sponku nebo něco, čím by se to dalo vyšperháčit? Asi nemáš, viď? Já je zkusím ještě. Můžem s tebou mluvit. Hele, tohle. Co s tím je? Jo, takhle. Tak, výborně, teď chytnu copyright z toho. Ne. Jako co s tím? Já nechci hrát. Já chci nějaký drát. Ženská, dáš mi něco? Ne. Setkala jste se někdy s Whiteovými, dokud... Jo, tohle. Tak si zeptám, jestli se s nima teda někdy setkala. Did you come into contact with the Whites? While they were alive, of course. If you saw them after that, it's your business. I was only their next door neighbor. Navzdory tomu, co se o vás říká, že jste dost výstřední dáma, vycházeli jste s Whiteovými dobře? Nemohli bychom si o té vraždě promluvit s tím, že bychom vynechali tu vaši jasnozřivost? To vynechávat nebudem, hele, jo? Despite the fact you have a reputation of being rather eccentric, did you still get on well with the Whites? I have never had any ties whatsoever with the Whites, young man. They were appalling people. And what is more, they were cursed by evil. To jsem potřebovala slyšet. O mrtvých jen v dobrém. Tak nepříjemní Whiteovi určitě nebyli. Vždyť jste je ani pořádně neznala. Já nevím, zkusíme ještě tohle. Evil. Could you describe it, or is it too abstract to be nailed down? Ancient, dark, hypnotic eyes. Hypnotizující oči. I can see a color. Like a ruby. Like blood. A jejich smrt způsobila právě síla tohoto zla? Zkusíme. And this force of evil is what caused their death. Your eyes have met his. He knows you exist. His anger has not been lessened by the White's death. Tak zkusíme tohle. A clairvoyant. Really? What luck. So am I. I can feel the suffering radiating from you. A doteď to nevěděla, viď? Taky jste se stala obětí vizí, madam. Stejně jako já, vizí vraždy, vraždy Whiteových. Předpokládám, že v noci vraždy jste taky cítila nějaké vibrace. To necháme být. Řekněme, že jsme měli tu vizi. Have you been the victim of visions, madam?
Rather like me? Visions of murder? The White's murder. Young man, your instinct spoke to you. You are an artist, are you not? No jasně. Taky malíř, kromě jiného. Nechtěla byste si koupit jeden z mých obrazů, to vážně. Malíř, soukromý detektiv, Američan a ještě mnohem víc k vašim službám, madam. No zkusíme tohle. Private detective, American and a lot more besides. At your service, madam. Do not deny the artist in you, young man. It is your instinct, your sixth sense. It is the key to your survival against. Takže mi říká, že mám jít malovat. A koupíš si pak ten obraz? I shall be there to help you find the right path. Opravdu? Budu si to pamatovat, kdo ví, jednoho dne by se mi mohla vaše jasnovidnost hodit. I will remember what you said. Who knows? One day I may even need your clairvoyance. Should you have need of guidance, do not hesitate. Come back and see me. OK, doufám, že z toho nebude žádné to rande. Ještě ji zkusíme. Come back later. I need to rest. No dobrá. Tady opravdu nic není. Asi není. Tak vypadnem. Of course the door is locked. The front desk clerk is hardly likely to open it for me. I must find a way to get in. Musíme se tam nějak dostat, ale bez toho, aniž by si nás někdo jako všiml, že jsme tady byli, takže by to chtělo to jako se tam dostat ještě předtím, než budem odcházet úplně. Opravdu nemáme nic v inventáři, co bychom mohli použít. Ale ne. Nemáš něco v peněžence? Asi nemáš. Nacpi tam to peněženku. Krociš. Asi nemá cenu zkoušet. Počkej, není tady něco bylo na stěně, nějaké čmárance. No, s tím nic nejde udělat. Dolů mě asi nepustí nikdo, já nevím. Zkusíme. Velice nenápadní jsme. Tady nic není. Ne, nevypadá. OK. No, pomalu se začínám zvykat na to ovládání. Je to teda zvláštní velice. Zkusíme s ním ještě promluvit. It is you again. Jakou má paní, ta divná paní, s případem spojitost? Vůbec tomu nerozumím. Je to snad svědkyně? Nebo podezřelá? Dá se jí věřit? How is Mrs. Loiseau involved in this case? I really don't understand. Is she a witness? Is she a suspect? Can she be trusted? Madame Loiseau may be a little eccentric, but she is our best client. She has been living in the hotel for many years now. Jo, takhle. Není paní, já to nevím přečíst, takže asi Loiseauová, tak trošku, jak bych to jen řekl, bláznivá. Moc lidí se neodváží říct, že dokáže vycítit zlo, tedy alespoň já ne. Mrs. Loiseau would not be a bit, how shall I put it, nutty? Not many people would dare claim that they can sense evil. In any case, I certainly would not. Nonsense and superstition. Any evil presence here is definitely human. People can be gruesome. Good. Jo, to souhlasím. If it's all right with you, I have a lot of work to do. Goodbye, sir. Tak dík. Hello, co to tu máme? Já myslím, že mi zavolat. Tak asi zavoláme zase té Sofii a řekneme jí, co máme za informace. Zkusíme. I'm sorry to disturb you, miss.
Can you connect me to the Elysee 1528? I want to speak to Sophia Blake. Right away, sir. A, nějak to nebere? There is no answer, sir. Call back later.